tak než začnu dneska já. Blahopřání, trenére. Nervy určitě od Kosmonos přes Brandýs až do Benešova. Takže dneska to započalo. První poločas to vypadalo, že byste brali určitě bod. Takže co bylo úspěchem dnešní bodový úspěch? Jak bys to zhodnotil? No, tak v první řadě si myslím, že mentalita, protože v týdnu jsme na to hodně apelovali, měli jsme nějaké pohovory, mluvení a apelovali jsme hlavně na tu vítěznou mentalitu, kterou ty kluci má, jenom jsme potřebovali trošku nakopnout, protože samozřejmě máme za sebou nějaké výsledky a hlavně zápasy, které bohužel jsme měli dobře rozehraný, ale nakonec se otočili proti nám, takže dneska si myslím, že kluci to vzali za správný konec a to byl hlavní důvod. Jinak souhlasím. V první řadě teda přepeře 2-1, nejenom kvůli těm výsledkům, které jsme měli, ale i kvůli hlavně té předvedené hře doma. Ty výsledky doma prostě nebyly si myslím takový nebo topový. Chyběl nám v téhle sezóně do teďka, myslím si, že zápas, který bychom tady doma prostě urvali a vyhráli skvělým zápasem a myslím si, že ten byl dneska přepeře, jinak myslím si, že skvělý tým, výborný individuality, výborný nejenom trenér, ale člověk, jako známý kluk, nebo hráli jsme spolu, takže vím, jak mají skvělý tým, manšaft a jak to tam pan Synek dává dohromady, takže mě těší, že jsme tenhle zápas si myslím, že je zlomový pro nás a věřím, jsem za to rád, že jsme to tady tím způsobem zvládli a doufám, že nás nakopne do té druhé poloviny jako podzimní části. Souhlasím s tím, že v prvním poločase na soupeř tu svou kvalitu přimáčku, no hlavně v těch standardkách byl nepříjemný. Jednou nás podržel Matěj, jednou nám to skončilo na břevně. A my jsme tam měli si myslím, že jako velmi dobrý breakový přechody, asi tři jako dobrý protiútoky, ale nevyřešili jsme tak, jak jsme chtěli. Ale i přesto jsme apelovali, že v druhém poločase můžou tady ty šance přijít, hlavně abychom v tom bloku, pokud nás prostě super zamáčkne, jsou svojí kvalitou, byli prostě aktivní, dostupovali ty hráče. A myslím si, že dneska hlavně vzadu to organizační kluci dobře zvládli. My jsme využili vlastně v druhém poločase jedinou šanci, tam jsme to dobře zavřeli na zadní tyči. A pak právě nastal ten zlom, kdy jsme dostali góla, ale nesesypali jsme se. Tam v Benešově, když jsme dostali právě góla rychle prostě na 1-2, tak bohužel jsme si přestali věřit. My jsme naopak, si myslím, troufnu si říct, do toho vyrovnání byl soupeř lepší, ale my jsme potom, co jsme dostali na 1-1, tak jsme to právě chytli za správný konec a myslím si, že do toho druhého gólu jsme byli aktivnější my, nebo dařilo se nám získat hlavně ty druhý míče, který jsme vyjížděli nahoru. A dali jsme góla na 2-1 z penalty a potom už to bylo jako samozřejmě hodně nakopáných balónů, ale kluci to zvládli skvěle a dneska jsem za to obrovsky rád, za ten mančel, za to družstvo, protože začal jsem trošku vnímat tady v Ochozech nějaké negativní připomínky na naše kluci, takže jsem rád, že všichni mákli za jeden tým, za jeden pro vás a že všem tady těm lidem prostě ukázali, že to v sobě má a že jsou skvělý mančáft a že mají na to potrápit prostě kterýkoliv tým té soutěže. Souhlasím, že určitě, kdybyste dostali ještě gól na 1-1, nedej bože na 2-2, nedej bože na 2-3, jako se stalo v Kosmonosích, jako se to stalo v Benešově, tak nechtěli by být v kůži jejich psychicky. Takže děkujeme za předvedený výkon, gratulujeme k třem bodům a kam pozveme příznivce? Teďka máte Hamry? Do Hrádku nebo ne? Ne, teď nejdříve jedeme příští sobotu do Vysokého Mýta. A potom následně jenom ve středu do Hamru, takže vlastně teď nás čekal, myslím si, trojboj jako s těmi nejlepšími týmy, Brandýs máme za sebou a teď jsem si říkal, to jo, teď máme tři top jako týmy soutěže, tak o to jako si myslím, že jsme měli větší motivaci po těch nezdarech se ukázat a jsem rád, že jsme to hnedka tím prvním kolem jakoby v tom trojboji jako ukázali a věřím, že nás to posílí do těch jako venkovních zápasů. Čekají nás jako obrovský silný týmy, ale my máme taky jako kvalitu a vnitřní sílu, takže věřím, že to teďka nakopneme a budeme se posouvat výše. Tak jo, děkuji za rozhovor. Jo, díky.